Dříve byl braný den součástí pravidelné školní docházky. Dnes už tomu tak není a proto se bulharský spolek přátel na obnovu tradic rozhodl vzít jeho organizaci pod svá pořadatelská křídla. Programu dodal atraktivnější podobu, než bylo dříve zvykem, a tak se zejména místní děti mohly těšit na zábavné odpoledne. Toto akce vlastně nazvali jsme to Braný den pro děti, jo, kde se vlastně dneska děti naučí něco o zdravovědě. Máme tady hasičský sbor, střelbu ze vzduchovky, což děti taky potřebují. Je tam ukázka nějakých teda těch zbraní, co používali vojáci, vlastně nějaký ten samopal, slepé náboje a tak dále. Potom tady máme, jsou tam kluci s kompasem, jo, s mapou, kde jim ukážou vlastně určování toho azimutu a tak dále. Měli jsme tady policii České republiky a hlavně to, co tady je, tak je vlastně pro děti, je tady atrakce BVP, na které se mohou povozit. Bojové vozidlo pěchoty, takzvané BVPčko, neboli tank, bylo hlavní atrakcí také na loňském, prvním ročníku. Ten zaznamenal obrovský úspěch a i letos byli pořadatelé s ohlasy na vojenské odpoledne více než spokojení. Bedřich Pola nám prozradil, proč se rozhodli tuto tradici oprášit. Tady ta zdravověda, i ten takové ty branné cvičení, které bývaly, to z té školy vypadlo. A vlastně naše děti dneska umí jenom sedět do počítače, hrát na počítači, ale takové to provětrat si plíce, něco se dovědět, jak vlastně zachránit člověka, jak umělé dýchání, to jim vlastně dneska chybí. To je nás taková partie a k nám se přidali další lidé, kteří vlastně ovládají tady tu zdravovědu, jo, jsou tam odborníci, kteří s těmi dětmi střílí, takže je to všecko, je to jenom o těch lidech a o těch lidech, kteří o to mají zájem. A těch se u větrolamu za místním hřištěm poslední srpnovou sobotu naštěstí sešlo opravdu mnoho. Jejich společným cílem bylo jediné, a to zvednout děti od počítačů a naučit je znalostem, které mohou v budoucnosti potřebovat. Teď bych chtěl poděkovat vlastně panu Zelinkovi nebo firmě Zebr s paní Zelinkovou, kteří vlastně vlastní tady tu vojenskou techniku a kteří nám vyšli vstříc a ten druhý ročník už sama zase udělali. Jo. A jsou to velmi obětaví lidé, nemyslí jenom na sebe, ale je to i pro ty děti. Je to takový zapalenec, jak my, i s paní, jo, jsou tady navíc ještě jejich vnoučata, takže má z toho takovou radost, jak my.